a pánové, do červeného rohu pozvu rakouského lovce Davida Kecslinka! Thank you.
aj žvoknúť. Jdou nahoru, se dají lepší a lepší výkony. Pojďme ještě malou zmínku o Roučanem. Rakouský reprezentant Muay Thai Academy z Lince, David Kessley, World Champion WTA. Má za sebou 29 zápasů, 27 vítězství. Účastník loňského souboje titánů, kde prohrál s Davidem Odufanem na body,
dneska předvádí excelentní výkon. Je to účastník mistrovství Evropy 2008 v Polsku a mistrovství světa 2008 v Koreji. Má za sebou 20 zápasů, z toho 14 vítězných a 8 KO. Jeho zájmem je a koníčkem vždy sport. Modrý rok, Aleš Vindřelina a Tomáš Šegy. V rohu červeném David Keclik!
Patrick Wesley se stává finalistou pyramidy souboje titánů 2008. Poráží Selsoupeře Tomáše Šejdíře. Potlesk pro